Skóre otevřel v čase 7-0-1 Vítek Benda, když dostal přihrávku zpoza branky od Jakuba Chrpy a tvrdou střelou poslal Baník do vedení 1-0. Vyrovnání přišlo v čase 8:53. Tomáš Knotek dal první gol v dnešním zápase. Knotek nakonec nastřílel hat-trick. To všechno v přeslových hrách. Tohle je tedy jeho první gol dnešního zápasu. Domácí se dostali do vedení v 17. minutě. Ve vlastním oslabení ujel Martin Osmík a nachytal Romana Málka střelou mezi betony. Domácí vedli 2-1. Ale slávisté dokázali odpovědět 19 vteřin před koncem první třetiny. Lukáš Eidl v početní výhodě zajel za branku, nahodil puk do branku ještě a Martin Michajlov si ho srazil za vlastní záda a po první třetině byl tak stav zápasu vyrovnaný. 2-2. Ve druhé třetině jsme viděli dvě branky. Nejprve poslal domácí do vedení v čase 25:30 Petr Hauser po krásné přihrávce od Martina Osmíka. No ale opět přeslová hra Slávy a vyrovnání v čase 30:33 Tomáš Knotek dostal na byto na pravý kruh a touhle dělovkou srovnal na 3-3. No a Tomáš Knotek si připsal i vítězný gol dnešního zápasu opět v přeslové hře čas 54:49. Domácím se nepodařilo vyhodit a Knotek takhle dostal puk na pravou stranu. Přesnou střelou poslal poprvé v dnešním zápase Slávy do vedení. No a golovou pojistku za výsledkem udělal v čase 59:40 útočník Edgar Skulda. Baník Sokolov tedy po třetinách 2-2, 1-1 a 0-2 prohrál se Slávy 3-5.